Logis nemá šanci zabít oba dva sobě, protože má pouhý dva životy. Dobrý, bude to plant, ale... Tohle bude... Yeah. Tak Logis tady není pro šance. Oh. Adril! Adril! Cože! Šel do souboje na outside, nicméně prohrává proti Onesově tady, ale Blogis teď se rozjíždí jako ostrovské kladivo. Něco scoutka Blogise, který vypírají systém a jen za jednou a Blogis pokračuje, to už je třetí, čtvrtá hlava, Blogis se nám tady zbláznil. Dobrý kill. To je Blogis. Blogis nevysuje, tohle je ace a já skáču až ke stropu, protože mám ho ve své fantazii sestavě. Jaký je tvůj oblíbený hráč? Určitě Blogis, to tam smurfí extrémně. A Blogis tady bude prostě odseknout od přístupu na Ačkový bombsite. Vylej cover, jedna ve jednička, kterou si z toho ale Blogis dělá. Akáčko proti vipu na close range, tohle bude hodně jeho timingu, samozřejmě je tam spousta těch zvukových indicí. Ale v jakým stylu? Just try and stop these teams. Oh, they're playing so patient. Oh, this is massive. Blogis, Blogis, oh my gosh. Nice. Můj oblíbený teammate toho vyloženě nemám, ale rozhodně neoblíbený je Henky. Z tohle streamu bude pár hezkých klipů, tak jasně, že bude hezkých klipů, když tady mám webku. Blogis tady ale dobře připraven na longu, ten by tam mohl si pochutnat Questonovi, a to se nakonec i děje. Tak padá k zemi a stejně další hráči! Neskutečně dobře rozstřílený Blogis, neskutečně dobře rozstřílený Blogis. No ale tentokrát je to právě Blogis, dvě hlavy, tři hlavy! Tady ten setup je prostě připravený. Blogis tam bude moci nažavit tu B90, už tam pouští ten spray down, první kill tam přijde, přijde tam i ten druhý. Nakonec si z toho Blogis odnese killy 4. Systém má k dispozici kit, Blogis na pouhých 13 životech, kdyby měl tady systém k dispozici granát, tak by ho rozhodně rád využil. Systém to tady bude držet, because pros never fake, ale Blogis to ukončí na poslední setinky!